Lidi, právě se nacházíme v Are 51 a údajně tu byl zachycen Skinwalker. Takže my se ho pokusíme vystopovat a chytit ho. Bude to fakt brutální, určitě dokoukejte do konce, protože možná tu umřeme. Pokud jsi tady Skinwalker, tak dej na oblohu blesk. Dej nám nějaké znamení. My si na to počkáme. Lidi, zatím nic nevidím. Ale něco mi říká. Mám takový pocit, že za chvilku se něco stane. Ty vole, lidi! Slyšeli jste to? To je Skinwalker. Do píč. Je tady někde. Ovšem, furt nám nedal znamení. A to znamená, že jsme zatím v bezpečí. Ovšem, za chvíli možná v bezpečí nebudeme. Lidi, slyšeli jste to? To zní jako Skinwalker. Pravděpodobně je teďka převtělen v nějaké zvíře. Vypadá to na bažanta, možná na nějakou kachnu, něco takového. Je to fakt brutální. Ovšem, pokud se ukáže, přísahám vám, že ho chytíme a dovezem ho do muzea, které se bude nazývat Fuck Skinwalkers and Niggers. OK. Ozvu se vám, až bude nějaká změna. Lidi, právě jsem koukal na záznam tohohle videa. Viděli jste to? Viděli jste ten blesk? Skinwalker je tady. Někde se tu nachází a dal nám znamení. Nesmíme panikařit. Musíme ho chytit. Jsem docela v šoku. Opravdu jsem nevěřil, že se objeví. Pojďte za mnou. Kámo! Tak to je v prdeli. Už je blízko, už ho slyším. A tenhle zvuk byl opravdu blízko. Zkusíme popojit a třeba se někde objeví. Lidi, slyšeli jste to? Do prdele, co budeme dělat? Vypadá to, že je teďka přeměněn v nějaké divoké zvíře. A není to moje babička. A takže, co budeme teď dělat? Zkusíme ho zavolat. Skinwalker, pokud jsi tu, zařvi porno. Počkáme, jestli něco zařve. Porno! Lidi! Slyšeli jste to? To je v prdeli.